Dobré ráno, dnes Třeboně a Třeboňsko, to jsou rybníky a krásná příroda. A možná je toho také mnohem víc. Se mnou je Marie Jirková, dobrý den. Dobrý den. Tak říkám to správně nebo se pletu? Říkáte to úplně správně, Třeboňsko je výjimečná krajina, je to mozaika mokřadů, rybníků, lesů, rašelinišť a samozřejmě i malebných vesnic a měst, jako je třeba Třeboň. To všechno se dá poznat u vás v Domě přírody. Tak co přesně ten Dům přírody je? Dům přírody je návštěvnické středisko chráněné krajinné oblasti a biosférické rezervace Třeboňsko, tak zní úplný název. A v rámci tohoto informačního centra zde ještě máme stálou expozici s názvem Krajina a lidé. Návštěvník se u nás dozví všechno o chráněné krajinné oblasti, o přírodě Třeboňska, o naučných stezkách, o tom, co tady může vidět a také o tom, jak se příroda na Třeboňsku chrání, aby nám vydržela. Jak je ten Dům přírody vlastně koncipován? Co vše tam vlastně uvidíme, jaké okruhy tam jsou? Kromě vstupní místnosti, kde je samotné infocentrum, je tam dalších místností 5, z nichž první část je věnovaná historii krajiny Třeboňska, která byla od 16. století přetvářena člověkem až do té dnešní malebné podoby. Je tam část věnovaná starým rybníkářům, potom část věnovaná hospodaření na Třeboňském panství, kde od doby Rožumberků hospodařili potom ještě Schwarzenbergové. Další část je věnovaná lázeňství, které má v Třeboni důležitou funkci dodnes. A pak je tam velký sál přírody, kde může návštěvník vidět velkou část zvířat a ptáků Třeboňska. Poslední místností je videosál a tam nabízíme ke slednutí dva filmy. Jeden z nich se jmenuje Rok v krajině mokřadů a je to výjimečný pohled na přírodu Třeboňska během celého roku. A druhý je o výlovu Rožumberka. Dům přírody je na zámku, tak trošičku nám to spojte, aby jsme věděli, co tady vše najdeme. Třeboňský zámek nabízí 3 prohlídkové okruhy, z nichž ty první 2 jsou hlavní a jsou věnované právě těm dvěma významným rodům, což jsou Rožumberkové, kteří zde byli až do počátku 17. století, do smrti Petra Voka, a potom Schwarzenbergové, kteří zde byli až do druhé světové války. Takže tomu správně rozumím, že pokud bychom chtěli na Třeboňsko a vyznat se a najít to správné, tak by se měli začít asi u vás v Domě přírody. Určitě ano. Pokud chcete navštívit Třeboňsko, to znamená i přírodu, nejenom tedy město Třeboň, tak určitě začněte u nás, poradíme vám, která místa na Třeboňsku navštívit v tu dobu, kdy zde budete. Dostanete u nás mapy naučných stezek a dozvíte se spoustu dalších zajímavostí a nahlédnete právě v té expozici Krajina a lidé, nahlédnete do té přírody a sami si uděláte představu, co by vás třeba zajímalo více nebo hlouběji. Třeboňsko je asi nejlepší poznat v terénu, tak co byste vy nejlépe doporučila ty nejkrásnější místa? Teď, když máme jaro, to znamená začátek dubna, tak určitě koncept dubna v květnu navštívit některé z rašelinišť. Můžeme doporučit naučnou stezku na Červeném blatě, což je směrem na Nové Hrady, tady od Třeboně, anebo směrem na Veselí nad Lužnicí na Prahu, jsou to Borkovecká blata u Soběslavy. A rybníky, rybníky a rybníky. Určitě náš nejbližší rybník tady je Svět, ale pouhých 8 km od Třeboně můžete navštívit největší náš rybník, což je Rožmberk, kde je také naučná stezka. A potom ještě třeba Chlumeckou soustavu, to je soustava, kterou nevybudoval Jakub Krčín, ale méně známý rybníkář Mikuláš Lutar. Na Kudy z Nudy se dá najít spousta akcí tady ve vašem regionu, ale pojďte nás vy konkrétně pozvat nejenom do Třeboně, ale také k vám do Domu přírody. Tak teď úplně nejbližší akce, na kterou vás mohu pozvat, je v dubnu Květinová Třeboň, což je taková velká slavnost i s květinovým trhem, s koncerty a dalším programem. Bude program i u nás v Domě přírody, i v dalších objektech. Stejně tak to budou ke konci měsíce brány památek do Kořán, kterých se také účastníme právě, protože jsme v budově zámku, takže na ně také každý rok chystáme speciální program. Letos bude věnovaný víceméně tomu rožumberskému období a také hospodaření, to znamená tomu zakládání těch rybníků. Potom v květnu chystáme akci pro děti a je to akce Jarní budíček, který bude provázet maskot Domu přírody, dubový skřítek Milda Dubulík. Takže to bude takové tvořivé dopoledne pro děti. Stejně tak děláme již tradičně vítání léta potom v červnu taky pro děti. Tak my děkujeme, co vám to všechno povede. No a my vás zdravíme z Třeboně a přejeme hezký den. Tipy na víkend vznikly za podpory agentury Czech Tourism a portálu kudyznudy.cz.